proč se ceny na vašem e-shopu stále mění. A to je dobrý den. Jsou levnější, na Valentina zase jsou dražší. Je to proto, že my vozíme květiny přímo z holandské květinové burzy, která vytváří cenu květin na celém světě. A my vám vlastně tu burzu promítáme. Takže ještě třeba teď natáčíme, je léto 2023, spadly ceny květin. Třeba teď máme akci, že 80 cm růže máme za cenu 60 cm. Protože prostě jsou levný a my to přeneseme na vás. Proto u nás na e-shopu není cena jedné květiny celý rok stejná s tím, že jednou vyděláme balík a jednou nevyděláme balík. Prostě my máme svoji marži na té květině a ta marže je furt stejná a jenom se šoupe s tím, jak na burze ceny květin rostou nebo ne. Podle toho vy vždy poznáte, že u nás dostanete odpovídající a fair cenu na řezané květiny.